Vyměnil jsem motorek v pravém světle. On sice funguje, ale úplně obráceně než má. Nevím, jestli to bude vidět. Pravě jede dolů, levě jede nahoru. Jo? Levě jede dolů, pravě jede nahoru. Takový jako... Tik-tak? Nevím. Je to jakési čudné. Nový motorek. Starý motorek. Druhý nový motorek. 18.09 PA 66 GF 30. Tak. Jdeme to rozebrat a vyzkoušet, jestli jezdí oba dva stejně. Motorky vyměněny. Takže teď je nula. No. A jedu na čtverku. Levé jde nahoru. Pravé jde taky nahoru. Akorát, že čtverka znamená, že to má jít úplně dolů. Ale si myslím, že nevadí, že to mám obráceně na nulu. Tak to jde zase dolů pěkně levá i pravá. Tak, akorát nevím, proč to svítí to pravě takový nějaký divný. Asi žárovka, zkusím poštolovat ještě. Samozřejmě, že jsem se snažil spravit tu žárovku, tak jsem ji pootočil. A vypadlo mi tady tohle, což je vlastně zpětná odrazka od té žárovky. No, to se nedá, jak to tam dám zpátky.